Dobré deň, zdraví vás Pepín z Hané. Tady toto jsou příběh z orodné Hané a my v rádio Haná jsme dali na tohle CDčko, abyste se pobavili teďky, kde se vám zachce. Největší poděkování patří teďka tém, kteří se postarali a to, aby toť ta placečka, stejně placatá jak ta naše orodná Haná, vůbec spatřila světlo světa. V Horce nad Moravou je nejlepší autovrakoviště, co znám. A celýmo témo tam šéfuje Jirka Žochu. Přejo bezproblémový vrakování a ještě jednou pěkně děkuji, Jiříko, za velkou podporu tady toho CDčka. Další poděkování z rádia Haná letí do firmy Porsche Olomouc. Fakt, krásný auta, dobří lidi, prostě tak, jak to má vypadat. No, chtěl bych pozdravit na svatý kopeček. Zoologická zahrada je místo, který mám moc rád. A všetkým, co se starají o té němi tváře, děkuji za podporu. Rodná Haná, náš orodný kraj. Dobré oředník, hanácký oředník. Všecko v klidu a s úsměvem veřidio, aby se nám tady dobře žalo. Děkuji teda i našemu krajskému úřadu. Tady musím smeknout klobouk a poklonit se i před distributorem aut značky Fiat a Alfa Romeo. Firmou Auto Rolné z Olomouca a z Prostějova. No a samozřejmě děkuji také moc pivovaru Litovel. Dobře to vaříte, poctivě a klasické a o nás to chutná všeckém. Zdravím celou rodinu Marciánu a jejich úžasný zahradní centrum Marciánova do Kostelca na Hané. Krása pohledět a voní to až sem. Děkuji do Bystrovan Olomouca, teda spíš tam na vypadovko na Lepník k tému novýmu kruháčo, firmě Artcom Group Peugeot. Pepin z Hané a Hatas. Těžko se na dědině žeje, aby si vás lidi nevšímali, a to si můžete klidně vzít maskáčový gatě a zahrabat se třeba až na spodech hnojiska. Stejně vás te starý bábe večochajo a pak v obchodě nebo ve videjně oběda propero jak posraný trenýrke. Je to dědičný a každá robka si te schopnosti vylepšuje jenom přende na svět. Na stáří jsou z nich pak dokonalý drbne a my jim tady říkáme Hatas. Je to zkráceně hanácká tajná složba a věřte nebo ne, svýmo míno dostojí na jedničko. Když jdete po dědině a jenom jich vidíte, jak po vás hážou okem a hobe jim jedou jak lajer, jak furt co se tokajo. No ja, členství v této organizaci je pro bábe přirozený a není potřeba to nějak evidovat. Dělají to bez nároku na véplato, teda dobrovolně. Je to od nich ale pěkný, že se o všecko tak hezké starajo, bábe jedné okecaný. Pepin z Hané a ovoce. Můžu říct, že aj kdyby si to někdo chtěl myslet, tak Hanáci jsou sice pomalí a všecko jim dlouho trvá, ale nejsou to žádní zhniloní. Dokážou všecko, co mají kolem sebe vyhožet ke svýmu prospěchu, a to tak, že úplně. Když jsem třeba viděl, jak na Vesočajně leží hrošké máslovky rozpíchaný od os pod stromem a lidi kolem nich chodí a nic to s nima nedělá, tak vám povím, toto by Hanák nedokázal. Jak to není našrotovaný a nasepaný v bečce, tak jak kdyby to ani nebylo. A to nejsou jenom hrošky, tak je to ze všeckým, co se na zahradě orodí a kdež je toho tolik, aby to aspoň jedno bečko naplnilo. Balaši jsou také takoví hospodáři, ale za těma moravskýma hranicama, jak kdyby ti lidi ani nepřemýšleli. Takovou škoda dělajou. No ještě se mají hodně co očet. Pepin z Hané a pálení. Na to, aby člověk přežil zemo, je potřeba krom dřeva, který zahřeje dvakrát, a i demižon šlijovice, která zahřeje, kde se vám nechce topit. Dobrá šlijovica ale potřebuje svoje, a tak išle chcete zemo prožet v teple, je potřeba k tému přestupovat odpovědně. Chestání kvaso je to nejdůležitější. Nekeřive tam nastřehale a i nechte, aby toho bylo hodně, a to je špatně. Znalec každou ingredienco dvakrát v roce obrátí a zkontroluje, než ho tam hodí. To se musí, aby ten chemický proces proběhl, jak si patří. Potom, když se to kvašení povede, v palírně ať už doma,
jak to dělají odborníci největší, anebo v té státem vedené odělá kotel ten hlavní zázrak a převede na svět dar nejcennější. Kdežpak nejste hamoni a nepustíte tam ocas, odně na vás určitě nemine. Potom, když se zema zeptá, většinou až ani nemůžete mluvit. Však to nekeři znáte. Pepin z Hané a živly. Haná je klidné kraje. Je to taková rovina a zazaž tak moc vás tady nemůže vevízt mire. Za kopec se nic nesková, kdež tady žádné není. A té hrbolke, co jsou jak chlouba mladé školačke, těch se člověk nelekne. A je temo tak dobře. Kdež jeden vidí v televize, co se děje v té Himalájích, a já nevím v kterých ještě jiných čertech, ať si to tam nechajou. Nedokážou si představit, že by se stalo, kde by se Haná zatřísla. A kde by se nic nestalo, tak by se na to ještě 100 let vzpomínalo a ta panika, co by byla. No možná by ani žádná nebyla. Hanák, než by si ovědomil, že se něco děje, tak by dávno bylo po všeckým a zůstalo by jenom o toho vérání a divení. No jano, stačí, když ten bordel po dědinách jedno za čas vepláchne velká voda. Pořádek musí být. Pepin z Hané a soused. Asi každý má nějakýho toho souseda a soužet je tam všelijaký. Někde dobrý, někde špatný a někde žádný. Tému žádnýmu se dá jenom těžko obránit a gór na dědině. Příkladem třeba třešňa na zahradě, která roste oplotka. To je taková ošemetná věc, na kterou zákon vůbec nepamatuje. A ono to pokračuje dál. Díravou Renault, s hnilým plotkem, no a přes všelijaký malý věce, až třeba po to manželskou nevěro. A to je pak hodně zlý. Nějaký zákon by na toto všecko měl pamatovat, protože to pak může narůst do takových problémů, kde se stane něco, na co až zákon pamatuje. To potom ale spadne šubr. Nejsou ale všetci stejní. Nekeří sednou k flaše šlijovice a hezké problémy proberou hned za čerstva. No a nakonec si třeba aj te ženský veměního, aby každý věděl, že není co závidět a že jsou stejně všecké stejný. Pepin z Hané a zabíjačka. Dříve bývaly čase, kde každý na dědině měl doma chlívek, no a v něm si krmil z přebytků domácích, ale aj družstevních, toho svýho mušika. Potom, když se blížil čas Vánoc, tak se kolátora zešla a odělali se šperke. Vepil se nějaký ten žbrďolec, narvali se mražáke a bylo dobře. Pak se to ale začalo zvrhávat. Lidi se slizalo čem dál víc, dovezle si taške od vesavača a na domácího ož moc nezbývalo. Ož ani té družstva neměly té přebytky a doma toho také nebylo. Éra zabíjaček pomalu skončila. Lidi si kopovali ve psových marketech a na zlatý dobrý čase zapomněli. Teď se to ale začíná pomale vracet. Akorát s tím rozdílem, že si lidi kopujou prase až skrmeny a jenom ho hlapnou. Každý si uvědomil, že domácím klačenkám a jetrinčkám se nic neverovná. A co teprová ta chvíla, když si vetahujou ovare z kotla? No co vám budu vykládat? Pepin z Hané a pohřeb. Jak se člověk životem ohorkává, tak přijde jednoho deň, že se mu sekne hercna a nezbývá, než ho poslat na pravdu boží. Pak hodně záleží, jak se na to kdo přepravil a co od toho čeká. Každý správný adept by měl mít našporovaný, aby to měl pěkný. Těžko čekat, že vám to někdo zatáhne. Ti nejlepše nachystaní mévají krom podrobného abecedního seznamu adres pozůstalých, vymešleno aj básničko nebo nějaký ten citátek. V čelož se hodně dělají kremačky. To vás vekouřijou v pece jak veschlo startko a je po všeckým. Není ale nad staré dobré funus. Tam se potká celá dědina a všetci známi a z mozekou se pěkně prondo od kostela až ke hřbitovu. Zaspívá se nějaká ta pěsnička, hodí se ketka na hrob a na trachtě pak všetci až do rána vzpomínají, jaké měl pěkné pohřeb. No ja,
Pohřeb je pohřeb. Pepin z Hané a doktor. Dneska, když jednýma Osko a musí doktorce, tak to musí první štruzok přepočítat. To ale nebévalo. Dříve se chodilo za bábou belenářko a ta už něco namíšela. No a když bylo potřeba, a jí mastička okloukla. Dalo se jí nějaký to véce nebo králek a bylo to. Pak se ale začalo platit jakýse zdravotní pojištění a chodilo se ke študovaným doktorům. A když jste ještě byli pojištění, tak nějaký to véce stejně neorazilo a tak to ještě šlo. Včel ale zatopile. Dnes si jeden platí pojištění a ještě vás doktor znova o peníze oškobe. Jenom se ve dveřích okážete a to nemluvím o apatice. No a když nemáte chechtáke, tož to máte problém. Doktor vám nepomůže. Hippokrates se obrací v hrobě, ale hlavně, když se plní státní kasa. Nezbede, než za poslední drobny nakoupit knížky o medicíně a všelijakých těch chorobách a začít se léčat hezké své pomoce. Oni nakonec ti doktoři asi ani nebudou potřeba, když si lidi pomůžou sami, že? Pepin z Hané a řemesla. Hanáci jsou nebývalé šakovní lidi. Obhospodařují si to svý hospodářství většinou jenom sami a málo kde tam nechají vlízt nějakého řemeslníka. Jsou totiž šakovní na všecké řemesla a když něco neznají, tak se v tým vrtají tak dlouho, než na to přendou. Je to hlavně tím, že postupují velice pomalo a každý krok 5krát promýšlího, než ho dělají. Zároveň jich ale nejvíc rozčiluje, když jim stoupnou paň máma za prdel a začnou radit té babský módra. Kdyby měli na 100krát pravdu, tak nikdy už tento postup není možný použít. To je prostě takový pravidlo. Jedině, že by ten postup poopravili, aby to byl zase jejich nápad. S takovýma věcma se musí ale opatrně, protože to nedělá dobroto. Nikdy také neříkají, že něco nende, protože vždycky se nande nějaký blbec, který to neví, že to nende, a odělá to. Pepin z Hané a Hamr. Onehda si jeden trouba z vedlejší dědiny převezl dom jakýse velký auto a že prej se to jmenuje Hamr. Nevím, na co takovou ludro má. Išle to koupil místo traktora na orání pola, kdež s těma gaťama pod prdelo a veglajdaným hokejistickým dresem moc na hospodáře nevypadá. Spíš ale išle nedělá o vojáku a nemá to auto služební. Onehda ho že prej bábe viděla v maskáčách, kdež místo hvězdíček na véložkách měl prej na krko navěšený zlatý řetaze. Ono to auto ale vypadá jak nějaký transportér. Zajímalo by mě, na co ta sviňa jede. Takové kolohnát musí žrat a jí trávo kolem cesty. Francek povídal, že ho potkal mezi dědinama, když vezl koňma švagrový hnůj a prej musel najet s vozem až do Obilí, aby si na té cestě vehle. Hočilo v tím jak v pileňákách a koni se mu málem doplašali. Pepin z Hané a Gutalax. Tož to vám musím povekládat. V sobotu se sedělo na pivě. Vekládáme a v tým se ve dveřách okázal klostej Josef. Vždycky, když ho vidím, mě ten člověk překvapí, jak je prostorově výrazný. Víte, on má starou rezavou škodovko, Elko, no abych pravdu řekl spíš XXXXL, a když ho vidíte jet, tak ho poznáte až z dálky. Kóří jak temelín a má namužený péra na řidičové straně. Ta škodověnka vypadá tak trocha bezbariérově s tím prahem o zemi. No Josef k nám sedl a postěžoval si, že má jakousi zácpo. Byl z toho velice nešťastný a furt odbíhal na záchod a furt mu to nešlo. Bylo nám ho léto a tož jsme mu do piva nalili to ampulo Gutalaxu. No to jste neviděli, co se děje, když takový chlap týden nende a pak to přende. 1,5 hodiny seděl na záchodě a ta nádržka na vodu nestíhala dotíkat, jak furt splachoval. V nedělo měli pak v hospodě zavřený, Toníček vyhlásil sanitární deň a s Franckem celý odpoledne vyvážili žumpo. Pepin z Hané, půjčování. Dneska se chystám na návštěvu k sousedovi.
Od rána se mo čodí ze zelchovní a pomale to začíná vonět po celým dvorku. Sice mě potvora nepozval, ale co už s ním nadělám? Počkám do těch 5 hodin a pak mo zando vrátit moteko, co jsem si od něho vepučel na družstevní záhomenko. Pravda, je to až nějaký ten roček, myslím, že to bylo ještě, když byly červení okoreta. Ale moteka se decky hodí. A hlavně dnes se bude hodit. Jak říkáme my Hanáci, když si něco omíš vepučet, tak bez to měl o mě také vrátit. A nemělo by to mít dlouhého trvání. Jak jdeš o Hanáku, je dlouhý trvání úplně jináž dlouhý, jak je dlouhý trvání všade jinde. No abych to vysvětlil. Nemělo by se to natahovat přes generace. Potom se také může stát, že vnuk zapomene, co si praděda jenom někde vepučel a když si to potom někdo z dědiny přende vepužeče, tak už ani nikdo neví, co má kdo od keho pučený. Pepin z Hané a pěna. Víte, Jakobek s paň mámo jsou takový fajnšmekři a umího si ten život hezké ožijevat. Také od Ježíška dostale to boblací podložka do vany. Jednou se Jakobek vrátil pozdě večír z hospody. Paň máma už spale a to, že se vemedlí ve vaně, aby nesmrděl a že ho švihák staré překvapí v ložnice. Zapl si té bablené, srnkl pěné do koupele a olehl. Jak byl ale ojiněný tím alkoholem, co čert nechtěl, on v těch bablenách osnul. Ani si chodák nevšiml, že se mu ta flaša z toho pěnou do té vany převrhla a neštěstí bylo na světě. Bablené boblale a pěna pěnila. Oklešťková, jak šla ráno do obchoda hledí, jak jim z koupelkovýho okna valí pěna až na dědinu. Zazvonila a to jste neviděli, co se začalo dít. Jakobek se zbodil a myslel, že je někde v Tatrách zavalené lavinou. No začal sebou mlátit, řval o pomoc a tenkrát ho z toho emálem chodáka roublo. Pepin z Hané a děvčata. Na Hané jsou podlivá mýho názora nehezčí děvčata. Někteří lidi jsou ale od přírody nespokojení a musí o mě decka něco extra nobl. Jiřej Kotné byl jeden z nich. Mo se žádná nelébila, motale nebyla žádná dobrá. Proto veškerou svou snahu oplatnil decke, jenom z dědiny vytahl patek. Štěstí mu přálo a protože byl dlouhý jak týden před véplatou, poslali ho na vojnu sloužit do Prahy k té hradní stráže. Na první vycházce olovil děvčat co jak obrázek, no a byl tak zamilovaný, že došlo i na té milostný scénky. Před bleším ohledání ale zjistil, že je to nějaký Robert z Václaváko. Dlouho se z tého chodák zpamatovával. Aby si ale zachoval hrdost, tak se tam stejně oženil. Až včel po letech se rozmyslel, že nám pošle fotka té děvčace přes internet. Neprolezla nám přes antivirus, tak si ho radši ani nepředstavuju. No já, na Hané jsou lepší děvčata jak té pražský zpěvačky. Pepin z Hané a závod s alkoholem. V pátek se nám zase něco povedlo. Oprosil jsem mu, aby mě postila k Toničkovi na spravení chotí. Nebylo to lehký, ale doví, co jsem jí slébil a tak nakonec zvolila. Dala mě teda jenom 50 korun, ale měl jsem ale ty ještě 300 od podzemka za padavke a tak bylo hned veseléž. Sedli jsme a vekládali, když z Tomina vylezlo, že má narozeniny. No to zas bude zle. To se někde tak podaří, a když jeden ani nechce. Tomina pak ale napadlo, že když máte narozeniny, takže ten alkohol porazíme. Co já vím, tak nad alkoholem ještě nikdo nezvítězil. No Tomin tvrdil, že jeho děda decke vzpomínali, že Hanáci jedno remizovali a takže to potvrdíme. Historická událost v dějinách alkoholismu se nezopakovala. Pili jsme pravda jako závod, ale netrvalo to dlouho a byli jsme zežraní jak družstevní jetel a ta svíňa chlás nás zase porazil. Podlivá toho, jak mě bylo na druhý den zlibek řekl, že to až ale muselo být jenom o fós. Pepin z Hané
Saunová párty. Nekeří lidi jsou zvykli dělat dovijaký věce společně a kvůlevá téma se pořádají všelijaký párty. Můžeme ovíst příkladem pěnová párty, ledový párty, banánová párty a asi nejoblíbenější swingers párty. Já teda chodím skoro každý den v lítě na saunovou párty. Zatím je tam teda vlezný 10 korun, ale jenom než to za své MHD zdražijou. Taková cesta narvaným letním autobusem, kde se všetci potíjo, že z nich teče jak z rane, dávno překonala kvalita věhlasné finské sauny. Kdež se potom v zatáčkách začnou lidi o sebe třít přechrčavým rytmo řidičového rádia. Nedá se to nazvat jináč, než saunová párty. Já jsem ale decké z práce tak onavený, že na hlaváko rychlo skočím na sedadlo a ještě se mně kolikrát podaří, že se po cestě vespím s nějakou děvčecou. To je potom párty. Pepin z Hané a stvoření světa. Kolikrát lidi vedou všelijaký debate, jak tady ten svět byl stvořený, kde se na něm vzali lidi a co tehda bylo dřív, išle slípka anebo véce. Jsou na to už tak nějak všeobecně známý teorie. Některý se opírají spíš o náboženství a některý jsou protivá téma materialistického ražení a vychází z všelijakých vědeckých výzkumů. Pokud včel čekáte, že vám řeknu, na které straně je pravda, tož to vám povím, že nevím. Hobby téma rozumím, ale išle něco vím, a to skutečně. Tož to je to, jak na svět přešle Hanáci. To vám tehda byl ve vesmíru veliké třest. Rana jak svíňa, že ze stromu opadaly všetské kadlátky. No jak ležele na té zemi, tak začaly kvaset a byla z nich šlihovica. Ze šlihovice pak byla opica a z opice se probadil naprostředka pola Hanák s kocovinou jak vagón. A tož tak to skutečně bylo. Pepin z Hané a Viry. Já nevím, po čem hovno to přende z Prahy. Hledím na televizo a melou tam o tým, že jim tam řádí nejaká ta střevní skřípka. A než se dvakrát otočíš, oštěra bylo i v břocho. No musím vám říct, že mě to rozčilelo. Tolik peněz člověk do té postave navráží, aby trocha vypadal k světu, a potom chetne jaké se takové harabos a je to všecko v žumpě. Přední jsem byl doma na dietách, než jsem se z toho vyhrabal. Tam je ale další záludnost té choroby. Marodíte doma, k jídlo nic nemůžete, jenom sochy rohlíky a hořký čaj a pro odvedení myšlenek ve volných chvílách, kde zrovna nestřílíte do keramiky, hledíte na televize. Tam je to ale sám pořád o jídle a tím se to otrpení ještě víc prohlabuje. Krotá to výroza, co vám bude vykládat? Pepin z Hané a Štrůdl. Děcke se říkávalo takový pořekadlo, že jaká matka, taká katka a něco na tém eje. Kdež si mladé paní zhledá nevěsto, měl by před všeckýma těma věcma, který jsou s tím tak nějak spojený, nejdřív nenápadně omrknout mama. Víte, ono se tak orientačně dá podlivá toho vesledovat, co z děvčete vyroste, až ozrá. Vemte třeba Honzik z Křevánku. Ten si vzal Aničko Látalovo za ženo a měsíc po svajbě hledí, jak Anička předtím, než dá štrudl pic do troube, odřeže z té bochtete konci. Honzik jí povídá, a proč toto děláš? Moja mama to tak dělá, děcke, povídá mu na to Anička. No dobrý, otekl nějaký měsíc a mladí byli o rodičů na obědě. Přejeli až dopoledna a tož se stalo, že se Honzik nachométl k tému jak stará látalka, odkrajuje té konce štrudla předtím, než ho dá do trouby. Honzik teda povídá, maminko, a proč pak toto děláte s tím štrudlem? Proč té konce okrajujete? Ta na něho odiveně pohlídla a povídá, no přece, protože mám malé plech, ne? Pepin z Hané a kafe. Včel, není to tak dlouho, jsem zaslechl takovou veselou příhodu a tož vám jo musím povědět. Víte, stalo se to na Pohořanech. Jeden pán tam měl chalopa po dědovi a že tam nebéval, to žaledaky mu pučežil. Samozřejmě, že ne zadarmo, není blbé. Jezdili tam všelijací véletníci a jedno si ho vepučali flotci, aby tam oslavili narozeniny. Navezli si tam destilátů, jídla a děvčat a dali se do práce.
Pravda, nebyly to žádní poserkločky. A tož to tahle hezké až do rána. Unava ale nakonec přešla a v ten moment zjistile, že přece na něco zapomněle. Kafe. Začali prohlížet to chalopo, že třeba někde nějaký zbetek nando a také že já. Taková jaká se stará doska a v tým zbetek káve byl. No, káve. Zvětrali a starý to bylo jak hnědý ohly, ale kdeže tak těžko, zaťale zobe a prolele to hrdlem. Odpoledne pak přešel domácí přebrat chalapo a tož se Klačeska přeznale a že kafe samozřejmě ohradí ho. Ten chodák zvihl roke a povídá: ve blbci, veste mě vepile dědo, veď to byla urna s popelem, Ježiši Kriste. No a tož tak to máte. Pepin z Hané a vánoční pralinky. Vážení chlapi, víte, jak kolem Vánoc dětské babe kafrajou, kolik mají práce s tím pečením. Já vám včel poradím, jak si udělat svoje originální chlapský cokroví a babe na to vůbec nepotřebujeme. Mezi nama je aj velice chotný a nakonec můžem ten babám okázat, že vánoční cokroví není pro šekovnýho, chytrýho a krásného člověka vůbec žádný problém. Jmenuje se to rumová pralinka. Píšte si. Potřebujete 1 vánoční kolekco a půl litra ruma. Vemte figurko, okousníte ji hlavo a dolejete jo rumem až povrch. Pralinka je hotová a můžete konzumovat. A takto podle choti opakujte, jak dlouho vás napadne nebo jak dlouho vydržíte. Dobrou choť a hezký Vánoce přeje Pepin z Hané. Hajdom, te běž dom, hajdom, ož běž dom, hajdom, te běž dom, hajdom, ož běž dom. Rolničké, kdo pak vám dal hlas, Kašpárek, maličké, nebo Ježíšek. Rolničké, co ta spodní, mamiče, nepisničké, Vánoce a sníh. Jsem s ňou na ledo, Chci se na tebe zběhle. to koledo mě snědle. Šaša, Šaša, Ježíško, šaša, šaša, Ježíško. A čeho? Šlihovice. A jaké? Karlátkové. A odkaď? Z Hané. A proč? Protože jsou Vánoce!
Pepin z Hané a Facebook. Janek Potoku v sobota v hospodě hrozně machroval, že má doma jaký se ten Facebook a jak je žepre včas světové. Kdežto má Janek, musím to mě také, povídám si. Šel jsem teda dom a sedl k počítaču. Šlo to celkem rychlo, akorát jsem nemohl vzpomenout, jak bylo to mino. Ale ten Google mě naštěstí poradil. Začal jsem to přehlašování, furt se to na co se ptalo, a tož jsem tam něco namačkal a bylo. Byla už noc, když jsem ten ceremoniál celé dodělal, a tož jak jsem byl onavený, šel jsem lehnout. Byl jsem ale spokojený, že jsem se stal součástí té sociální sítě a že bylo světové jak Janek. Na druhý den večer sednu k počítaču, že se podívám na poštu a hledím 57 mailů ve schránce. Pomalo jsem to veděšeně začal otvírat, protože jsem se bál, aby v nich nebyl někde skovaný nějaký ten vír. To byste nevěřili, 57 kamarádů čekalo na potvrzení mýho přátelství. Já jim sakra dám. Teď já se nechci s nikým kamarádit, mně stačí ti ožungři od nás dědine. Safra s Facebookem. Pepin z Hané a opravář. Je tam o nás takový opravář aut, Lojzik Foukalu se jmenuje. Jednou vám za něm přešil mladý Pavlík od řezníka Senek a že si koupil 120, tak jak tata, ale že ma nejede a tato víja. Lojzik vzal teda montérka a brašno s vercajkem a šel s tím Pavlíkem se na to podívat. Otevřel ten motor, chvíli to prohlížel a pak povídá: chlapče, máš tam špatný rozdělovač. Pavlík hleděl: a pan táto, a jak to vypadá? No to je to, okázal mu Lojzik. Aha, říká Pavlík a odběhl. Za chvilku přešel s rozdělovačem. Tak ho Lojza nasadil a zkoušel. Špatná batérka. Pavlík zase odběhl a za chvíli přešel s batérkou. Lojza jo veměnil a auto natočil. Pavlík byl velice rád. Zaplatil Lojzikovi 100 korono a bylo. Na druhý den přešel za Lojzo řezník a povídá: té Lojzo, auto se mě pokazalo. Nejede a ten můj mladý mě vekládá, že mám špatný rozdělovač a batérko. Jak on to může vidět, když ty mo hovno rozumí? Přendi se mě na to, prosím tě, podívat, ať tyho troubo nemusím furt poslouchat. Pepin z Hané, montážní pěna. Víte, František Proutku je takové ten, jak se říká, všeomělec. Abe také ne, je to starý mládenec a to má na ledaco čas, kdež ho manželka nezaměstnává. Mládenec, nemládenec, ženské občas potřeba je každému, krom těch popletených, a tak si příležitostně sem tam nějakou naždochl. Tenkrát měl také jedno z Olomouca. Jezdíval za ňo a protože to byla ženská, přešla za ním, že by v tým svým bytečko potřebovala v syni snížet strop. Frantík povídá: ale to není problém, paníčko. Tady se naklačou latě, tam se bouchnou palubke a je to. Jak řekl, také odělal. Hezké to zabouchal a když už byl skoro hotové, vymyslel, že ten volný prostor zaplníte moderním vynálezem, co mu říkají montážní pěna. Bylo to takový curke a tož ho tam celou vemačkal a zaklopil poslední deskou. Pak sedle v kochení ke kávě a vrkale. Kdež se ze síně ozvala rana, jak kdyby dveře někdo rozbil. Panička vekřekla: manžel! Ještě, že to bylo ve druhém patře, Frantík to vzal přes balkón a mazal pryč a už se tam nikdy neokázal. Až onech dá se, odkyl se dověděl, že paničce tenkrát spadl ten strop, jak se tam té pěně dařilo. Pepin z Hané a hovno. A to vám musím povědět, co se přehodilo Lojskové sestřenice Jarce, co bývá v Olomouci. Víte, její sen, Janek se jmenuje, má toho velikýho psa Bernardina. Je to velice hodný pes. No Janek jel s manželkou na dovolenou a toho psejka mámě přetahl dom, aby se o něho ten týden starala. Panelák mu nevadí. Jak říkám, je velice vechované, ale musí se s ním chodit na té procházka. Jarča je ale v důchodě a tož to nebyl problém. Jednou si vám to tak Jarča vešlapuje parkem, kdežto na toho psejka přešlo. Nahrbil se a začal klačet. No to vám byla hromada, to jste neviděli. Jarča byla ale nachestaná a tož vytáhla z kapse igelitko a celou to hromado do ní naházela. No těžký to bylo, až se oši natahovaly, ale pořádek musí být. Jarča se teda vedala rovnou k domovu, aby se toho nákladu někde zbavila.
Ož byla skoro z parkoven, kdež kolem ní proletěl jakése flótek na kole, a to igelitko jí sviňa klok z roke veškobl. Jarča se lekla, až si málem crkla do gatěk, ale než stačila něco říct, ož jenom viděla flótka, jak s tím pokladem mizí kde se za stromama. No já no. Pepin z Hané a kosa. Soused si koupil novou sekačko, takové ten křoviňák, nebo jak se tomu říká. Pozval mě na čtvrtko, aby mě to mohl okázat, a tož jsem mu to vechválel, aby byl šťastný. Šťastný ale nejsem já, protože každou sobotu o 7:30 ráno to decka vetáhne a začne obsíkat ty svoje záhonky, co tam na dvorku má. No vážení a milí, povím vám, kosa je kosa. Ten nový vynálezem mě teda moc nepřesvědčil. Ož jenom vemte, že do toho musíte let benzín a ještě k téma to řve jak blbý. To je asi pěkně sedno ke kovadlence, naklepo si koso, přijedají brouskem a můžou jít do akce. Když se k téma umí stoupnout, tak jde práce hezké od roke a louka je jak dešť střehne. Jak ale povídám, musí si to umět. Mě to očale bábinka. Zprva mě tam zůstávali nějací ti muzikanti, ale leta pravidelného tréninka přenesle svoje plody. Včelbe mě na nějaké křoviňák nikdo nepřemluvil. Pepin z Hané a Pokémon. Nekeři se dívají na Hanáke, že jsou to pomalí hloupáci, co nic neumíjou. Opak je ale pravdou. Jsou to velice chytří a rozvážní lidi a to jim vůbec hoba nemusí jet jak ten Čecháčku. Ve své bezbřehé moudrosti a vzdělanosti se jim v několika případech povedlo ovlivnit celý svět. Příkladem může ovíst třeba té potvory z těch japonských seriálů Pokémony. Málo kdo ví, že to vzniklo na Hané. Je to pravda ož hromado let, ale Růža Bučková byla velice nadaná a to študovala na té Karlově univerzitě v Praze. Zbouchl tam jakési Japončík a odstěhovali se do Tokia. Jednou ale přejela, ož s malým Satoshi Tajirim, na sjezd rodáku. To bylo ještě za těch komunistů a tož lidi na toho malého Japončíka furt hleděle a přemýšleli, kde se tam vzal. Pak kdo se řekl, to je mladé od Bučku. Tož a Pokémon je, furt se te bábe veptávali. A malý Japončík, když se vrátil zpátky dom, tak jediný, co mu v hlavě zůstalo z naše řeče, jak na něho všetci volali Pokémon. Za pár let vyrůstl a že byl dobré na té počítače, tož vymyslel hro a v ní bylo hromado těch Pokémonů. No a tož tak to máte. Pepin z Hané a inliny. V sobotu jsme seděli na dědině na Válco a přejel tam fanin, co jezdí kamionem na jakých se těch kolečkových buslách. Že pre inline ty včel nadávají. Vykládal, jak je to velice zábavný na tém jezdit a že nám je klidně nepůjčí, aby jsme si to vyzkoušeli. Musím přiznat, že mě napadlo to vyzkoušet a tož slovo dalo slovo a už jsem jich měl na nohách. Povídám si, teď na tým nemůže nic bet. A tak jsem nahodil technika, co jsem viděl od těch děvčat z amerických pláží ve videoklipách na očko. Pomalo jsem to rozjel, ale v té samotné euforie jsem zapomněl, že za Tonkovým homnem se ta cesta docela prudko svažuje důle přímo proti Václavovém vratu. Té potvory jak čochle k kopco, zblble, začaly se rozjíždět a nebylo jak jich zastavit. Na lyžábech sebou bouchl o zem, ale tady na té silnice a už jsem se valel na té vencové vrata. Povídám si, to bude rana, to je asi webouřo a se sloupkama. A když už jsem začínal zatínat zobe, brána se přede mnou otevřela, jak debe to věděla. Václav se zrovna chystal na pivo a tak stačalo skočit. Proletěl jsem jim podvorko a s blaženým úsměvem jsem spadl rovnou do bazénu. Ten nesmysl už nechcel na nohách vidět. Pepin z Hané a kvadratická nemoc. Před včerejškem Francek přešel do hospody a jenom vlezl do dveří, rozpřáhl roke a celé vyděšeně hlásel, o Jakobku je zle. Jakobek vážně onemocněl. Jak tam předtím bylo kraválo jak ve fabrice, v to chvíli hlochej slyšel spadnout špendlek na zem. Všetci na Francka hleděli a každý čekal, co z něho vyleze. No a Francek pokračoval. Včera byl Jakobek s paň mámou o doktor. Doktor Jakobka vešetřel a poté si zavolal paň mámo a povídá jí. Paň mámo,
je to velice špatný. Jakobek je sice pán v letech, ale tak, a to je velice nečekaný, se o něho veskytle vážný příznaky kvadratické choroby. Paň máma na něho hleděla, jak telesko na vrata, a povídá: Ježíš Maria Josefe, co to je za sajrajda, kde k téma přešil? No, víte, paň mámo, kvadratická nemoc je, že má choď na druhou ženskou. Paň máma, jak to oslešila, veletěla z té ordinace a hůlko toho Jakobka hnale dom. Od té doby má utrům a chodák je na tém čem dál hůř. Pepin z Hané, cesta do lesa. Včera Francek přešel do hospody a že mu si chlape naučet novou společenskou hru. Že preho to naučil Janek Potněpichu. Byl jste ho tak onešený, že ani nikého nepustil ke slovo a začal objednávat ingredience. Toníček to donesl a začalo, co nikdy začat nemělo. Každý dostal jedno pivo a jak pronesl Francek, 5 zelenek do začátku. Hra se jmenovala Cesta do lesa a zpátky. Spočívá to v tým, že když opijete piva, tož to hned musíte dolet zeleno a to celý děláte tak dlouho, až ten půl litro máte jenom ta zelenou. No úplně to pivo přebarvíte, rozumíte téma. Pokud se vám to povede, můžete si gratulovat. Jste v lese. Není to ale důvod k radosti, protože jak každému už asi došlo, cesta z lesa je velice dlouhá. Co vám budu vykládat? Bylo nás tam 5 a až dom došel jenom Francek, protože je trénovaný. Dvom se nepovedlo ani velíst z lesa. Pepin z Hané a Marie. Onehdá zazněl Francek doma zle. Přešel nad ránem od blata v takovým stavu, že ho mařání poznat nemohla. 2 dní měl zaracha a že to na něm bylo znat. Když ho pak konečně postila do hospody, tak hudroval, jenom vlezl do dveří. Že pré ta jeho mařa není vůbec aerodynamická. Kdyby byla, tak by nedokázala klást takový odpor. Že pré jí hrozně vadí, že chodí pozdě dom. Jarin mu na to povídá: Jde se Francko trouba, to si to neumíš zařídit? Já to dělám jináč. Vždycky jdeš do na pivo, tož se s mojou vsadím, že přem do brzo. Nikdy se to nepodařilo, ale hleděl bez, jakou má vždycky radost, že vyhrála. Tak se to musí dělat, no. Pepin z Hané a červenání. Tak jsme si bavili, jak je ten svět jinačí, jak býval, a jak se za naše mladé hled omělé děvčata hezké červenat. No já, abe ne. Jeli jsme tenkrát s Franckem k Mozeci. Bylo to z podzemka a bylo všelijaký počasí. Nikého asi nepřekvapím, když řeknu, že se tam Francek opil. Ale on se tenkrát neopil. Hrozně se mu lébila mařa a tak něco přes měsíc chystal taktiko, jak je očarovat. Geniální nápad. Chtěl to udělat tancem. Učil si od tato kostelní tesílky. Byly mu pravda velký, ale nejlepše na nich drželi poke. Naleštil střevíce a vyrazili jsme. Vlnil se tam asi 3 hodiny jak 2 plech a mařa ne a ne si ho všimnout. Byl jste ho tak zdrcený, že tam zalezl zas k týmu chlastu a zežeral se jak družstevní jetel. Když pak znovu vestoupil na plac, nohe už mu nesloužily a jak chytil vangla, zbořil stůl, o kterýho seděl Tonda Krásné. Krásné teda jenom příjmením, ale s jeho 2 metrama a 150 kilama to s něm stejnak nikdo nekonzultoval. Vzal Francka pod krk a vetřepal ho z gatí. No jak se tam objevilo to jeho ohambí, děvčata se začaly krásně červenat a ta mařa, věřte nebo ne, neodolala. Pepin z Hané a odpočívání. Víte, neznám člověka, který by se netěšil, až se večír vekolí. To je z celého dňa nejlepší úkon, který nás čeká vždycky na konci toho nekonečného únavného dňa. Odpojit všetké okruhy na myslevně, ovolnit svalovou hydrauliko a jenom tak ležet jak zdechlena. No může být něco lepšího? Je teda pár bláznů, co to nedokážou docenit a kazího si to gymnastickýma prvkama s protěžkem. Ale těch podlívám jeho názor moc nebody a gór mezi hanákama.
Hanák je Hanák. Ten decký oměl vzít za práco, ale protivá tymo oměl odpočívat. Neso a nebele pravda všetci stejní. Nekeří bele lepší v tým prvním a nekeří v tým druhým. Ale nebel takové, které by nebel dobré aspoň v jedným. Lehnout na záda, otevřít hobo a řezat až do rána, no ráj na zemi. Pepin z Hané a cesta kolem světa. Tož to jsme z mojho jednou tak nakopovali v obchoďáko a v tým mojo chetla z ničeho nic blbá. Že jsme nikde nebyli a že všetci jezdí po celém světě a že jenom ona sedí furt doma. Říká mi, no já také bych jel, ale co pak na to máme? Jenom se podívej, co te velete stojí o peněz. Víš co? Toť co zemáke z Egypta, jahody z Maroka, banány z Kostariky, kiwi z Nového Zélandu a tam jsou nektarinky ze Španělska. Kam bez jezdila, celé světě leží onoch, tož si to všecko nakop a můžeš okoset celé svět. Já se stavím tady za rohem, koupím červený z Chile, nebo z Jižní Afriky a opokladne mají Havana. Večer to všecko s dlabem a pak si můžem navrch dát dýmko Miro s cestou kolem světa. Krásné vélet a nevetáhneš pate z domu. Deď tady na Hané je tak dobře, deď tady je všecko. Pepin z Hané a automatická pračka. V nedělo po obědě moja naházela špinavý hadre do pračky a vyrazili jsme k jejím rodičům na návštěvu. Asi za hodinu, či hodinu a půl volá sosed, že se o nás něco děje. Že nende elektrika v půlce dědine a nám z baráko teče pode dveřama voda. Sedl jsem teda hned na kolo a spíchal domů. Otevřel jsem barák a nestačil jsem se divit. Všade voda jak v bazéně. Letěl jsem do koupelky a tam už mě málem róblo. Hotová katastrofa! Koupelka vypadala, jak kdyby si tam otáčel Josef Látalu s buldozérem. Ta ludra stará dobrá automatka, na kterou jsem nikdy nedal dopustit a bojoval za její neměnění za novo, se asi zbláznil. Přes dímání veskočila z toho křeška a rozběhla se po koupelce. Orazela omévadlo, omlátila obkladačky na vaně a když zeskakovala ze schodka vedli vane, tak se opřela o zeď a probórala se až do obéváka. Bórala tak dlouho, než orazela vodovodní trubko ve zdi a když potom sila dule, tak ještě orazela i zásuvko. Půjde z doma, říkám, půjde z doma. Pepin z Hané a pečené prase. Víte, na dědině si lidi rádi zendo a tož když má někdo nějaký véročí, zežene se z kolchoza nějaké kriplé k prase a opeče se na rožně. A o tém bych chtěl dnes vykládat. Není to tak jednoduchý a jak o všeckýho se nesmí podcenit předehra. Nejprv se musí mufík hezké naložet a to nejlepše do česneka a do sole. Necháte ho pár dní zaležet a když přijde den samotného konání, tak musí být nacoclej jak houba. Píchne se na jeho, podosí se valobavy a když ho vemotáte, posvícení je skoro hotový. Pomaže se potíráním a za stálého točení se odělá křupavá kužečka. Je potřeba decké pozvat někého z města, aby to kužo ojedl. A domácí už jenom trpělivě čekají na to nejchotnější masečko, který se na jazyko rozplévá. Kde je, to vám neřeknu. Je to tajný a lidi na dědině si to tajemství pečlivě střežího. Jeja, to je ale pak hostina. Poctivě se prolívá pivem a když se zešeří, to už se začne crnka šlivovica do čtvrtéček a na světě je hezké. Pepin z Hané, může se to hodit. Dědina je dobrá. Vekládal to dokonce jeden kopálista, co měl o nás hospodo tém redaktorům do televize. Tady, když něco potřebuješ, to už nic není problém. Ten omí to a ten zas něco jinačího a když něco zháníš, tak by bylo divný, kdyby to doma někdo neměl. Lidi jsou zvyklí věce zhromažďovat s tím, že se to může někde hodit. Když pak máš o baráko homno
Tož to tě dává té nejlepší možnosti mít takové svůj vlastní velkosklad věcí, co se můžou někde hodit. Huré nejsou také špatný, ale tam už se toho tolik nevleze. A to je škoda, protože co je doma, to se počítá. Úplně nejlepše to šlo za minulýho režimu. Fungování a zásobení podniku bylo přímo zařízený k tomu, aby si lidi mohli odníst dom to, co potřebují, a aby to nikomu nechybělo. A že se toho tenkrát natáhalo. Celý furé věci, co se můžou někde hodit. Pepin z Hané a ženský. Dneska to s tím seznamováním nemají mladí vůbec lehký. To je samé mobil a internet a když si pár dní nezavolají nebo nenapíšou, je z toho pomalo třetí světová. To za našich mladých let nebévalo. Když jsme třeba 3 týdny neměli spojení, to vám bylo spojení. Jaj, až do rána. Dneska už i ty děvčata jsou jinači než bývaly. One už na základní škole na jedničko zvládají, jako požet řasenko nebo make-up, ale ani ve 3 ti neumíjou obalet řízke a přepálíjo e vodu na čaj. Pravda, všecka nejsou takový, to bych jim křevdil, ale je jich čem dál víc. To také dělají hodně té seriály v té televize. Je to samá intrika a podvádění a te žensky to mají jak nějaký školení. Potom to na nás chlape zkoušíjo a tento chlapi mají čem dál těžší. No já jsem vždycky říkal, že žensky vůbec neví, co chcou a nedají pokoj, dokud to nedostanou. Pepin z Hané a tlustý Josef. Vekládali jsme s chlapama na dědině a přešel tlustý Josef. Dlouho jsem ho neviděl, ale ten chlap už musí vážet tak 300 kg. No daří se mu a jak vždycky říká, není zhnilé se nažrat. Jednou jsem byl o nich v kocheni, oni tam mají 3 ledníčky. Teď ta jeho ruža je také pořádný kos ženské. Jakou by vždycky špekuluje, jaká poloha si v jejich případě dá položit. No to je jedno. Jak se k nám tak přehrnul, spocený jak vrata od prasičáko, tak se s náma dal do řeče. Nějak jsme sklouzla i k tému jídlo, on se nakonec ani o ničem jiném bavit neumí. Musím ale oznat, jaký je to znalec a jaký má přehled, co se týká potravinových prvků a v dietách jak doma. O tím by mohl dělat přednášky na univerzitě. Povídám mu, Josefe, kolik za svůj život až zežral z prasat. On se jenom tak posmál a povídá, kde bez je zeřadil do 2 stupa, tož jich body z Olomouce až do Létovle. Pepin z Hané a hospoda. Jednou za čas se o nás v práci stane, že je taková ta ohárková sezóna. Už jsme si tak nodili, že nás ani karty nebavily a tak Janka napadlo, že jsme mohli zajít do hospody. Bevalil jsem na něho oči a povídám mu, do hospody? Veď nás fabriky nepostihlo a jak kdyby se nám podařilo otýct, tak nás mistr na hodinové hodí, až na to přendy. No bylo horko jak v pice a chodí sviňa a tak se na nás za 4 hodinky až osmívale krásně natočený orosený piveska. Co budu vykládat? Nejak se to protáhlo a kde jsme se za 3 hodiny vrátili, mistr vepadal, jak kdyby osnul v solárko a hočil jak pileňáke. Spostila nás, kde jsme byli zašetí celou to dobu. No a tak. Nic mě v to chvíli nenapadlo. Janek se na něho ale podíval a povídá. Seděli jsme v putíci a chlastali jsme piveska. Nejprv se zarazil, na chvíli znejistil, ale pak začal nadávat, ať si z něho neděláme srando, nebo s náma zatočí a odešel pryč. A bylo to vyřešení. Já furt říkám, že se má mluvit pravda, protože ta pravda vždycky vítězí. Lhaní má krátké nohy. Tak. Pepin z Hané a lampička. Sobota večer si tak podřímil nad knížkou, kdež mě najednou zasla lampička. Úplně jsem v to chvíli užil. Veskočil jsem z otomana a tak si povídám, žárovka, co jinýho to může být, než prdlá žárovka. Šel jsem do špajské prodroho, abych vyměnil vadný článek naší domácnosti
a začal jsem to starou šroubovat. Eta pálela. Co ale poctivé, víte, a tož jsem točil dál. Dvakrát jsem z toho potvoru otočil, kdež jsem dostal takovou rano, až jsem si málem postil do gati. Sakra, jak jsem se lekl. V tým prodovým šuko jsem z toho potvorou praštěl, až si vetrhla ze zdi. Nejhorší na té malé bylo, že aj z toho zásuvku. A byla tma. Vestrčím hlava z okna a vidím, že v celé jedině. No já, to zas body na dělení. Ale teď dříve to bez prodo také šlo. Dospat, povídám si. Zazabech chodil měsíc kanálama, než na to ledí na dědině zapomenul. A tož to je pro tato chvíla všecko. Děkuji za pozornost a těším se na vás na Rádio Haná, kde mě můžete každý den poslouchat, jak tam gegláte svoje módra. Poslouchejte Rádio Haná, teď je to naše hanácký rádio. Zdar, váš Pepín z